OK, takže díky za nominaci, zdravím Beckého a dneska si dáme mojí horký 16. Neřeším politiku, na zprávy nečumím, cením kvalitní liriku a jinak to neumím. Dele jak měsíc, doma zavřený sedím, stal se mě albín, na slunce nechodím. Po pátém vysílání zbavit se nakažení, ukázal se charakter, všichni jsou pokřivení, proto přidávám svých 16, podpora se cení, big up všem složkám, ať už v jakémkoliv změní, jdu se hodit do pohody, na místo, kde to pění, obnovit ekonomiku státu a podpořit umění, kolem sebe stavím základy, lezu na lešení, v jednom velkém stádu, další verze probuzení, dávno neposlouchám vládu a keci o tom dění, kde jeden na druhého, sami jsou jak nakažení, vracím se do studia, kůčení svých žáků, házet sebou o zem nemá smysl, to na dálku. Takže dále bych se chtěl nominovat Jimanyho z Ostravy, MJ Billity na Slovensko a B-Boy Majko. Peace.